zápas, že vám přeskočí kluk a že prostě to trefíte blbě. Takže to samozřejmě, tak chceme zlepšovat tu koncovku a pak se to může odvíjet nějaké výsledky. Ty šance, tak já si myslím, že ty šance byly na úvodu v stranách, ale tam chybělo ten kousek, no takový to štěstí, kdy tam Martin Cibák vlastně dvakrát dorážel kůk a vlastně trefil tomu Romanovi vlastně ten beton. Ale na druhou stranu i Tomáš Ošpert na nás podržel, takže to bylo takový na šance, si myslím, že to bylo vyrovnané. Jsme si řekli, že prostě nesmíme hrát nějaký strašný hokej, bát se a myslím si, že dneska jsme si s klukama dokázali to, že můžeme hrát proti tomu, kolik tady se stvají.